Je to tady. Ten den, který se přes rok plánoval. Covid nám tu trošku zamotal hlavy a zpomalil přípravy. Ale je to tu. Dnes. Ať každý váš den je naplněný štěstím a úsměvem. Ať spolu dál překonáváte překážky a zažíváte radosti všedních i nevšedních dnů. A jak řekl jeden moudrý muž, ať spolu sdílíte, přijímáte, dostáváte a dáváte. Seznámili se na diskotéce ve Zlíně. A to bylo v roce 2016. No, už to nějaký pátek je. No a Aleš si od Moniky vyptal telefonní číslo. A tak Monika čekala. Celý týden čekala, Aleš se neozývá. Nakonec už toho celá nervózní zavolala mu, co se děje. Tak ho pozvala domů, vypili láhe vína. No a pak naplánovali rande naopak u Aleše. Pojedli a Monika se na rovinu Aleše zeptala, zda chce mít děti a zda se chce oženit.